Podle prvních odhadů je 12,5 milionů mrtvých. Město je v ruinách. To je Ženeva? Ty zatracený prouci nás napadly. Arachnická karanténní zóna Klendl. Meteor byl vystřelen z orbitu plazmou brouků, pocházejících z Klendl, domovské planety Arachny. V místě, které bylo nazýváno latinským rájem, nic nepřežilo. Johnny, to je u nás. Tragédie v Buenos Aires. Buenos Aires bylo srovnáno se zemí. Doma. Před několika okamžiky se sešel federální koncil a jednohlasně odhlasoval mobilizaci, abychom zlikvidovali hrozbu Arachnidu. Dalších přes 8 milionů mrtvých.